V tomto videu zkusím Venezuelu, misi, na kterou jsem se trochu díval, ale ještě jsem nedělal detailní průzkum, ale je v ní časový limit 10 minut na hru. Vypadá takhle. Takže já mám k dispozici jednu NAP jednotku. NAP je zkrátka z nosič atomové bomby a vůbec netuším, jak ji mám použít, protože se tady nezdá žádná vhodná situace k jejímu použití. Jakože vůbec žádná, netuším prostě. Myslím, že ji do začátku snad ani použít nemám. Ale tyhle defragmentace... Každopádně mám pouze silný věže, ale žádný protivzdušný. Soupeř nemá PVTčko, má minimální množství věží, který může vyrobit. OK, tak NAP jednotka dělá... Dělá tohle. Je to zhruba silný, dokáže to zničit velkou armádu jednotek, ale když mám jenom jednu, tak to zase neudělá tak velký efekt oproti silným běžím, jako jsou plazmový děla. A... Samozřejmě to, že nemám obranný děla k dispozici, znamená, že přestože mám 15 000 kreditů, tak to moc užitečný není. 15 000 kreditů není tolik. A pro samotnou hru bych si měl svoje komentátorské okénko posunout víc doleva, když to nejsou zřejmé síly. Já mám vylepšený tanky, rychlé vyrábění a dělostřelectva. Skoro to vypadá, že to je mise na pozicování, ale musím co nejrychleji zdobít tohle, abych měl ještě co nejvíc jednotek. A pravděpodobně půjde o to, že musím dobít něco, co je blízko nepřítele a odtamtud potom se tady rozšířit defragmentátorama, které už pak budou užiteční. A tady útok na hlavní základnu mi ochrání rotační kulomety i proti tomuhle. Nějakou dobu si myslím, rozhodně těch 10 minut, co je třeba, během který tam sotva stihne ten robot. No, protože už chodí celkem rychle, ale stejně. Ale já hlavně musím dobít tohle, dobře, no, takže tady postavím nějakou ochranu, pravděpodobně nějaký dva defragmentátory nebo něco, to by mohlo stačit. A teď, kdybych šel ze zhora, tak musím porazit jako obranu, co? Musím porazit tady pár plazmových děl a 1, 2, 3, 4, 5, 6 rotačních kulometů do té doby, než můžu obsadit tady věž a vyhrát. 6 rotačních kulometů není málo. Kdybych ovšem expandoval pomocí plazmu, zkusíme expandovat pomocí plazmových děl bez toho, aby jsme něco dobývali, uvidíme, kolik to bude stát. Samozřejmě, že hodlám resetovat před samotným zahájením mise. Tohle je velmi běžná strategie ve State of War. Respektive já říkám velmi běžná strategie, ale tohle to bylo nebejsme. No, zbyly by nám peníze na 3 defragmentátory. Tohle to se nezdá být příliš výhodný, ale ušetří to tunu času, pokud by dokázali vyhrát. Uvidíme, jestli dokážou vyhrát. Mohl bych ušetřit zhruba 7 plazmových děl tak, že bych nejdřív dobil tuhle budovu. To zní asi nejrozumějíc a nestačilo to. A v každém případě já nemůžu vydělávat další kredity, kromě těchhle z těch prťousů, ale tyhle ty zlatý doly mi za dobu mise nedají nic. To znamená, že potřebuju používat věže strategicky, což znamená, že pochybuju, že dělat hradbu z plazmových děl je zamýšlený řešení a budu muset bojovat tankama. Je tu ten defragmentátor, další dva defragmentátory, to se mi moc nelíbí. Sice by se mi hodila vzdušná elektrárna, ale nejsem si jist, ale pravděpodobně by mi přišla jenom s jedním bleskem, takže by byla spíš o to, že seberu to soupeři. Tady věže nepostavím, artilérie na to asi dostřelí, že by stálo za to zničit i tyhle plazmový děla a vy se střelit tohle artilérií. To asi zase jo. Tak jo, zkusíme to.
sadek. Pěkný. Pořád nevím, co s tou napětnotkou, zatím si ji to nechám. Uvidíme, kdy se mi začne hodit. Tenhle tank nechám pravděpodobně, aby ho zničili rotační kulomety. Do té doby se tam artilerie nedostanou. Doufám. Artilerie jsou slabý proti tankům, protože jejich těla jsou velmi pomalý. Okay, jedna minuta už jenom tohle. Okay, druhá artilérie jde dolů a zničí tyhle plazmový děla. Tyhle rotační kulomety by mohly dosáhnout dolů. Pokud ano, tak by to bylo skvělý. Okay. A tahle bude útočit se shora spolu s těmito ostatními tanky. Tyhle taky půjdou ze zhora. A artilerie už tady dolů, ok. Takže zkusíme fakty, ale zkusíme ze spoda, protože pokud ty rotačáky zničí příchozí tanky, tak bych tím artilerem mohl dobít tu vyrábičnu robotu. Ok, to jsem nechtěl. Dobrý, tohle už dobijou. Takže teď... No, skvělý. Jedna z věcí na State of War je, že odpadávající věže tanků dokážou ničit. Ok, plazmový dílo je silný a je třeba používat. Já ho použiju. A použil jsem ho špatně. Plejtvání, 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 plejtvání. OK, tak do toho. Tohle fakt je asi lepší mikron, než si myslím. Každopádně už jsem obsadil... Sem potřebuju jednotky a rychle. Všichni nahoru. OK, teď zkusím artilérie posunout sem, jestli dostřelí z tohohle chráněného místa na vyráběčnu. Je možný, že by mi stačilo dobít hlavní centrálu. Pokud ano, tak by ta mise byla mnohem jednodušší, protože bych nemusel dobíjet ty defragmentátory tam dole a ani tuhle věž tam nahoře. Jděte nahoru. OK, artilérie to dokážou, to znamená poslat více artilérií sem dolů a mnohem více. Teď je možná dobrý čas na použití na pět notky. Na to, aby zlikvidovala ty rotační kulomety tady vpravo. Ty roboti jsou největší problém. Okay, tohle je první mise, o který se vážně bojím i v její polovině, že ji nezvládnu. Jako pořád 6 minut času a už se mi rozjela konstrukce všech mých vozítek. OK, pošleme ho sem, ale nejdřív počkáme, až že ti roboti to budou pořád. A oni budou nejspíš prioritizovat na pět notku. Ach jo. Pět notka hlavně nesmí vybuchnout u mých. No, myslím si, že je moc daleko, jí neprotlačím, uvidíme, co to udělá. Pořád mám 11 000 zlata, to je hodně. A na druhou stranu pořád nevím, co je mým cílem. Pokud je mým cílem dobít všechny jednotky, tak už nemám ve zbývajícím čase moc šanc. Jo. Nejspíš budu útočit odsud svýma věžma, jakmile to dobiju. To vypadá dobře, to znamená, že stihnu zničit tady něco. About as well as could be expected, I guess.
pošleme sem. Tam ten to střelí. Ještě další, ještě jedno pošleme sem dolů. No, pokud by stačilo zničit tuhle centrálu, tak nejspíš stihnu přes defragmentátory tady spodem. Ok, zkusíme jít dolů. Tady. Teď už proti mně nejdou roboti, tohle jsem měl udělat rychleji. Ok. Se trošku bojím. Ok, tenhle je příliš daleko. Tohle je akorát. Útok. A jděte víc. Počkat, já ty roboty dostanu? OK, OK, v tom případě totální změna strategie, pokud se mi to nepodaří vyhrát teď, bude dobít tuhle továrnu co nejrychlejc, protože nejenže jeho roboti jsou mi strašně decimovali moji armádu, ale navíc já je dostanu a budu za ní moct ovládat. A já, vzhledem k tomu, kolik mám větrných elektráren a s jakou silou, tak je dokážu dobře využít. Jakmile jich tady budu mít dost... Dobře, tohle to zdá se, že moje strategie obecně funguje. Ta jedna chyba podle mě byla poslat příliš mnoho jednotek nahoru a příliš málo artilerii na to, aby zničili. Tenhle defragmentátor je velmi dobře postavený, opět. Sever má výhodu proti jihu. Teď už mám pořád, takže takhle dokážu... Dobrý. Takže takhle může můj defragmentátor zničit jižní defragmentátor bez toho, aby z toho dostal nějaký zranění. Tady se bojím, že defragmentátor má větší dosah než artilérie, takže tyhle tady nemají moc šanci. Nemá cenu se o to pokoušet. Asi možná i ze zhora by asi měli šanci, ale tak no, nejdřív zkusíme rychle dobít tady hlavní centrálu, uvidíme, jestli to bude stačit. Pokud ne, tak aby jsme vyhráli, tak všechny tyhle tanky pošleme nahoru a zničíme poslední dva rotační kolomety. OK. Teď už mám 2 minuty, takže měl bych podle mě začít vyrábět rychlé věže na zrychlení dobytí. A to byla chyba. Tady prostě pošlo všechno. Tohle je hotový. Všechny zbývající roboty nahoru. Wow, OK. Takže jsem podcenil to, jak... Dvě minuty zbývaly. Dobrá. Tak... svedl bych to spíš na to, že umím dobře hrát, než na to, že ta mise byla jednoduchá. No jo. Bych asi zvládnul, ještě bych ten čas asi dokázal o 2 minuty snížit. Kde by to byl achievement. Ale je to zajímavý druh mise, tohle. Jako s extrémním časovým odhadem. S extrémním časovým limitem. Líbilo se mi to. Tak jo. Tak jo, příště zase zkusím něco jiného. A děkuji za sledování.